Čau lidi, dneska jsme na výletě s Nixem, jedeme do Hofu, zatímco Nix utře to hovno ze skla, tak vyjedeme na nějaký videory a dneska celkově projdeme celý to město. Chtěli jsme jít do našeho oblíbeného bazaru na videohry, ale přijeli jsme moc brzy. Takže jsme se rozhodli, že prozkoumáme krásy města. Tohle to je kulturák, vedle kterého za pár dnů postaví pouť, na kterou také pojedeme. Mají tady hezké koleje a ulice a zajímavá místa jako tohle. To je takový samoobslužný krám plný automatů, ve kterém si můžeš nakoupit vodu, žrádlo a dokonce kondomy. Došli jsme na hlavní ulici, kde jsme se projeli po eskalátoru a viděli spoustu zajímavých obchodáků. Tenhle krám vypadá úplně obyčejně, ale uvnitř je napěchovaný videohrama. Je to tak, v jednom městě jsou dva videoherní obchody. Není tady všechno, ale je tady toho strašně hodně. Žrádlo japonský, videohry na Nintendo, PlayStation a Xbox, filmy, plakáty, merch, hračky. Zeptali jsme se tedy prodavače, jestli tady můžeme natáčet, že je to pro YouTube a on souhlasil. Je tady i pár konzolí, který jsem nikdy neviděl, možná jsme tuhle měli vzít domů a testovat, co to je. Prohlédneme si společně některé zajímavosti, jako například tyhle potisky na PlayStation 3. Tohle jsem nedávno streamoval, netušil jsem, že to je na PlayStation 4. Hodně a hodně videoher. Ulička s komiksy a vedle regál se starožitnostmi. Deskové hry, figurky, joysticky, merch a další příslušenství. Ani nevím, co vám mám k tomu povídat, prostě jenom se mnou obdivujte krásy tohodle velkého obchodu. Hele, paření, jedna věc je jistá, až sem pojedeme za dva týdny na pouť, tak se tady ještě jednou zastavíme. Prohlédneme si několik sběratelských figurek, co tady leží. Některé se už ani normálně nedají sehnat. Je tady toho vážně hodně. Podíváme se na pár posledních záběrů a jdeme dál. Ale říkám, sem se ještě vrátíme. Cestou dál jsme potkali krámek na Lego, ale neměl ani otvírací dobu. Dejte tomuhle videu 100 lajků a my nakoupíme hromadu takovýchhle podivných sladkostí a pokrmů a natočíme se, jak to všechno žereme. Ve zbytku času jsme navštívili starý dobrý obchod na videohry, od kterého jsme už nic neočekávali. Konec konců byli jsme tu už více jak 10krát a natáčeli jsme vám každou novinku, která se tady objevila. Jediné, čeho by jsme se mohli dohledat, jsou konzole, které se tak těžko schánějí. Překvapil nás. Normálně jsme tady po kolikátý, po desátý a dneska nám řekli, že mají ve sklepě ještě další zásoby, co jsme dřív nikdy neprobádali. Nintendo. A další Nintendo. Xboxy. Tohle všechno bylo tady ve sklepení, jo. Nintendo tady. Byli jsme tady zhruba 2 hodiny a nestačili jsme si to ani celé prohlédnout. Kromě konzolí, které tady vidíte, je tady hafo beden a všechno je pozavírané v nich, je tam halda videoher a než se to prolistovalo, tak ten prodavač přišel a řekl, že už zavírá, no. Aspoň máme důvod se sem zase vrátit. Co se toho týče, Nixův motor nezní moc dobře. Tohle by mu mělo pomoct. Nepomohlo. Dobrou noc, spíme v Hofu. No, tímhle jsme se dostali domů ráno z Německa. Jsem zpátky, pověsil jsem si Lara Croftovou na zeď a udělal si menší unboxing tady na ten přívěsek. A hele, jaké štěstí, mám toho, co je na obalu.